Tak je ještě jednou vás zdravím. Jsem moc Zdravím. ráda, že jsme tu dneska a už vidím, že se k nám pomalu přidávají naši diváci. Krásné, krásný podvečer. Tak krásný podvečer všem. Moje jméno je Daria a já jsem projektovým manažerem ve společnosti Lába Čech. A dneska společně s Gabem bychom vám chtěli ukázat takový ten, řekneme, výřez jednoho z témat kurzu obchodní ředitel. Tak pojďme asi k věci. Tak, teďkom nám řekněte, jestli budete vidět prezentaci, kterou teďkom budeme s váma sdílet. Ještě bude potřeba se na chvilku vrátit. Tak, a než začneme, chtěla bych vám v rychlosti představit Gabriela. V podstatě pracuje jako Chief Executive Officer v Kilfi. To je něco jako rohlík v Maďarsku. Určitě znáte tu společnost u nás a možná i v Maďarsku. Předtím pracoval jako viceprezident pro obchod ve střední Evropě pro Procter & Gamble. Kromě toho se zabývá i konzultacema jiných firem. Na něco jsem zapomněla, Gabe? Já myslím, že úplně všechno a se potom ještě doptáme v průběhu, cokoliv bude potřeba, ale jsem rád, že jsem tady a dneska je to spíš o našich posluchačích říct si, jak, co je vlastně obchodní ředitel, co vlastně od toho kurzu očekávají, co se můžou dozvědět a samozřejmě bude mít dost prostor probrat nejenom věci, které budou v rámci kurzu, ale cokoliv by je zajímalo. Tak jo, tak já bych vás chtěla poprosit, naši milé diváci, pokud by vás v průběhu dnešního webináře napadl jakýkoliv dotaz, máte tu úžasnou možnost se zeptat přímo nás a my se vám pokusíme ty nejzajímavější dotazy odpovědět. Pokud byste třeba nesouhlasili s něčím, co dneska tady budeme říkat, tak budeme rádi, když řekněte svůj názor a Gabriel vám poskytne svou odpověď, svou vizi a takhle to bude probíhat. Pojďme to udělat co nejvíc interaktivní, co to půjde. Tak pokud byste chtěli, už budeme pomalu začínat. Poprosila bych vás se představit do komentářů. Budeme to pravidelně sledovat, ty otázky, ty vaše komentáře. Tak pojďme do toho. No a ještě mi málem vypadl takovej detail, že ty, kteří s náma vydrží do konce, a ty si dozvědí trošku víc i o tom kurzu, který zároveň Gabriel lektoruje u nás ve společnosti Lába Čech a taky na téma obchodní ředitel. Tak předávám slovo. Tak ještě dobrý podvečer. Jsem rád, že jste se připojili. Je to krátké povídání, řekneme si jenom o tom, o čem ten kurz je, co se tam můžete dozvědět. Zároveň není to kurz, že bych vám já vyprávěl, jak to asi dělat někde jinde, ale to výrazně víc, takový workshop, kde si povídáme o věcech, jak vlastně vybíráme, jak má fungovat obchodní ředitel, co by měl umět, co by se měl naučit, jak budovat tým. A bude to velmi praktické. Uvidíte, které úkoly tam budeme procházet, které témata, pokud jsou zajímavé. A v průběhu dneška vám jenom dám krátký průřez, co jsou ty hlavní témata, které budeme procházet. A zároveň bude hodně prostoru, abyste se doptali, co vás zajímá, na co chcete znát, ať už můj názor, Darí, nebo co jsme setkali. Takže je to opravdu velmi, velmi otevřená, je to diskuze, budu rád, když se do ní připojíte. Bohužel je to formát, kdy si ještě nemůžeme povídat napřímo, jinak ten kurz je většinou interaktivní, kdy si povídáme společně. Takže dneska prosím jenom do komentářů, všechny otázky určitě odpovíme. Čím těžší, tím lepší. Mám rádi vizi. Tak, dneska si projdeme jenom takové základní věci, znamená, kdo je vlastně obchodní ředitel. A bude to takové pár otázek zamýšlení pro vás, co by tam mělo být, kdo je podle vás obchodní ředitel, jaké jsou kompetence. Zkusím vám říct, jak se na to dívám já, jak já jsem si vybíral nebo vybírám své obchodní ředitele. A zároveň, jaké jsou chyby, nedostatky, no problémy, se kterými jsem se setkal právě při tom výběru, tak abychom si společně mohli vyhnout. A pak si řekneme něco blíže o tom kurzu. Tak. Než začneme, nějaké otázky, něco, co vás ještě napadá, než se do toho pustíme? Dobrá, tak půjdeme, kdyby cokoliv stačí napsat, pokud cokoliv byste chtěli zastavit, jenom tam napište, buď já nebo Dara, to hned odchytneme a zkusíme to probrat společně. Tak, ta první otázka je opravdu spíš, co je práce obchodního ředitele. A tím se dostáváme k tomu, že ve finále jako každého ředitele. Není to jenom o tom umět tu konkrétní dovednost dělat obchod, se předpokládá, to se dá naučit,
ale každý z vás se určitě setkal, že ne každý dobrý obchodník se z něho stane obchodní ředitel. Ano. A čím více se posouváme, tak pravděpodobnost, že ten člověk nebude na tu roli připravený, nebo bude na ní připravený, nebo si to myslí, ale zároveň ty očekávání budou jiné, je to velmi časté, protože to není přímá cesta s tím, jsem perfektní obchodník, budu dobrý ředitel. Jsou tam některé osobnostní charakteristiky, které se měly mít, měly by se rozvíjet, jsou některé věci, kterým je třeba se vyhnout, tak zkusíme se na ně podívat. Ta role ředitele nebo lídra, ať už obchodního nebo jakéhokoliv, má většinou několik úrovní. Ta základní věc, která odděluje dobré ředitele, dobré lídry od těch průměrných, je to, jestli mají nějakou vizi. Nějakou vizi, kam ten biznis, kam tu firmu, kam to chtějí posunout dál. A to je úroveň, kde by se měli pohybovat, na co by se měli dívat. A protože pokud to neudělají oni, neudělá to nikdo jiný. Samozřejmě na základě té vize je dobré mít strategii, to jsou ty konkrétní věci, kam se chceme dostat, ty pilíře. A pak jsou ty exekuční dovednosti, aby se ty věci dotáhly dokonce. Mít nějaký plán, časový rámec, mít na to zdroje a zrealizovat to. To je jako ta standardní trojka, která tam vždycky já působí. Rozdíl je, jestli dobrý obchodní ředitel umí mezi těmito úrovněmi pulzovat. V dnešním biznesu není to o tom být vizionář, vědět, jak ty věci asi fungují, tam měl být, ale zároveň umět ponořit se do toho detailu, kdykoliv je potřeba, a zase se vrátit zpátky, ponořit se dolů, probrat s tím, co je potřeba, a vytáhnout ten tým nahoru, ukázat tím, kam fungujeme. Takže není to jenom být mikromanažer, pracovat v tom obchodě, ale nevidět, kam vlastně ten tým jde, anebo zůstat jenom nahoře a být od té reality odtržený. Takže ta schopnost pulzovat většinou definuje dobré lídry. A potom je tam ta čtvrtá úroveň úplně dole, to je schopnost seberozvoje. Čím je člověk výš v té hierarchii, tím méně má těch standardních nástrojů, aby se učil, pokud se nechce učit sám. Takže ta zvídavost, ta reflexe, učit se, dívat se, co se vlastně děje, kam jsou ty trendy, kde jsem já, co umím, co neumím, a velmi objektivně k tomu přistoupit. To jsou ty základní dovednosti, které se vždycky odráží. A většinou poznám ředitele, bo lídra dobře, nebo tak, jak rychle je schopný pulzovat, jak rychle je schopný přepínat mezi detailem, vizí a pohybovat se v různých úrovních biznesu. Vidím tady dotaz od Ondřeje, tak zkusíme rychle hned na to. A proč nemoc dobrý obchodník? Může nemoc dobrý obchodník být skvělým ředitelem? Myslím si, že může. Pokud má základní charakterové vlastnosti, aby vedl lidi, rozvíjel ten tým, tak určitě může být. Já věřím, že nejlepší řediteli jsou ti, kde jejich tým je výrazně lepší než oni skoro ve všech věcech. Takže pokud si kolem sebe vytvoří tým, který je silný, lepší než on a nebude s tím mít osobně problém s egem, tak jako já chci, aby každý člověk v mém týmu byl lepší než já. A podle toho ty lidi i nabíráme. A lepší to znamená, že za nějakou dobu nejenom budou dělat moji práci, ale někdy možná já budu pracovat pro ně. Pokud takhle ten tým budeme vybírat, tak není jakýkoliv problém, aby ten člověk, ta role toho ředitele je výrazně jiná, než být skvělým obchodníkem. Takže já jsem určitě pro a málo kdy se stane, že by ten nejlepší obchodník v týmu byl právě ten ředitel. Často si to myslí, ale většinou to tak vůbec není. Jak jste to měl vy? V podstatě já si vzpomínám, že v Procter & Gamble jste nestal jakože najednou samozřejmě viceprezidentem pro prodej. Určitě předtím bylo hodně jako jiných pozic. Tak jak to vlastně bylo u vás? No já ještě před Procterem jsem pracoval v obchodě na různých místech, mezinárodní obchod. A když jsem nastoupil, tak jsem nastoupil vlastně jako obchodák. Měl jsem na starosti region, objížděl jsem obchody, byl nějak v roce 2004. Z toho jsem se potom stal jenom malý regionální, měl jsem pod sebou tým 5 obchodňáků a postupně člověk jako rostl dál. Takže tu práci toho obchodníka přímo v tom terénu je naprosto nezastupitelná, protože ten člověk zná, ví, jaké to je. Takže pokud člověk má možnost růst postupně a byl jsem nejlepší obchodník v žádném případě. Byl tam většina kolegů, byli zkušenější, byl lepší, pracoval jsem s nima, učil jsem se od nich a to ve finále s některýma se učím dodnes. Takže on opravdu je to jenom o tom, jak vytvořit dobrý tým, který funguje, kde si ty kompetence, dovednosti, ti lidé se doplňují, rozvíjejí, ale každý má jenom předpoklady k něčemu jinému, ale zároveň má i ambice. Mám perfektní obchodníky, kteří jsou na nejlepším místě, kde by mohli být, ani nemají ambici nebo chuť se posunout dál. A zároveň máme lidi, kteří si dělají obchod, dej jim to, on se dá základní charakteristiky pro dobrého obchodního ředitele, měl cit pro zákazníka. Aby, nebo jako každého lídra v té firmě, aby
nebyl zaměřený na to, co se děje vevnitř v té firmě, ale pochopil, co je práce té firmy, co je vlastně ten biznis, kde je ten zákazník a měl cit pro toho zákazníka a reprezentoval toho zákazníka směrem do té firmy. Pak je to dobrý obchodní ředitel nebo dobrý marketingový ředitel nebo dobrý finanční ředitel. Ale vždycky je, kde je náš biznis, kde je náš zákazník. Pokud proto mám cit, tak je to no, tak můžu být dobrý ředitel, protože reprezentuju to, co mám vlastně na starosti velmi dobře. Rozumím, děkuju. Myslím si, že máme pokračování otázky od Ondřeje a zároveň ještě jednu, tak jestli bychom ještě mohli v rychlosti na to jako skočit. A Ondřej se ptá, že ten dotaz byl spíše takové povšimnutí na téma, že nejlepší obchodník nebývá ředitel. Nebývá. A často si to myslí a zároveň nejlepší obchodník je ten, který umí uzavírat dobré obchody, které jsou výhodné nejen pro tu firmu, ale pro obě strany. Mm-hmm. A abyste mohli dobře vyjednávat, dobře dělat biznis, tak to ego toho nesmí vstupovat. A to, čím je člověk výš v té pozici a už si zakládá na tom statusu, tak je to horší. Takže ta sebereflexe, ten rozvoj tam je. A zároveň, ať si do toho přiznáme nebo ne, ten obchodník, který obchoduje, potká 5-6 obchodních partnerů denně, má úplně jinou zkušenost praxi než ředitel, který vyjednává dvakrát za rok, který se někde potká něčem velkým pádem. I ta praxa a tak dále je třeba, aby tam byla. Takže jako znám výborné ředitele, kteří jsou perfektní obchodníci, ale zároveň musí se udržovat, musí trénovat, musí být stále v tom terénu, musí stále dělat ten obchod, dělat ten biznis. Potom ta praxe tomu pomůže. Tam je to od bystrosti vnímání toho zákazníka, ale zároveň ta hierarchie v tom, jestli je dobrý nebo není dobrý obchodník, nemá vliv. Ta zkušenost tam určitě vliv má a ten zákaznický přístup. Za mě vyčerpající. A tak ještě tady dotaz od Václava. A jak přistoupit k tomu, že jednotlivci v týmu, kteří budou lepší, nebudou negativně ovlivňovat autoritu ředitele? Je autorita vůbec důležitá? Zajímavý. Autorita, myslím, že respekt je důležitý. Je dobré z obou stran vnímat, že každý má nějakou roli v té organizaci. Obchodník má nějakou svou roli, funkci a ten ředitel taky. A neměl by se zaměňovat. Pokud jdeme k tomu zákazníkovi, tak je úplně jedno, kdo je ředitel, kdo je to. Ty role, které si nastavím pro to jednání, měly být nastavené tak, aby maximalizovali potenciál, že uzavřeme dobrý obchod. Tak se někdy může stát, že budu chtít, i když na tom jednání jsem já, jim, aby vyjednával ten můj obchodník. Protože tomu rozumí nejlépe a bude to expertní. Někdy, pokud budeme vyjednávat s někým, kdo si zakládá na té pozici a chce, aby se s ním prostě bavil někdo na té jeho úrovni, protože si to myslí dobře, i tak to můžeme udělat, že budu to jednání vést já, ale zároveň nebudu rozhodovat o věcech, kterým nerozumím tak dobře. Tím pádem, jako vždycky si tím pádem to odladíme předem, řekneme si, jaký je náš vyjednávací plán, co chceme vlastně z obchodu, jaké jsou ty mantinely. A vždycky se budu snažit toho člověka vrátit do té pozice, aby on byl tvář toho obchodu, aby byl schopný dotáhnout. Že to jednání, dobrý obchod nekončí tím, že si potřeseme rukou, ale to, že ho zrealizujeme, až do konce dotáhneme a jsme spokojení a možná potom i zopakujeme. Takže já myslím, že autorita je důležitá tak, jak si ji nastavíme. Hierarchie v obchodě není důležitá. Důležité je, aby každý věděl, co má na starosti, jaká je jeho odpovědnost, a aby se doplňovali a všichni s tím byli v pohodě. Jako ta jasnost, kdo má co na starosti, je důležitá. Autorita je čím více ten biznis je o lidech, tím pádem. Pokud do toho vstupuje autorita ale ego, tak to určitě nedává smysl a nepomáhá tomu biznesu. A když narazí ten dobrého vyjednávače, tak to bude velmi rychle schopný využít. Zase vyčerpající za mě. Tak doufám, že je Václav spokojený s tou odpovědí. Kdyby ne, dejte nám vědět, když máte trošku jako jiný názor. A zatím si myslím, že můžeme pokračovat v té prezentaci. Dobře, perfekt. Děkuji za otázky a klidně pište. Zkusíme se věci k tomu vrátit, řeknu svůj názor. Budu rád, když budete nesouhlasit s něčím, máte jiný názor, zkušenost. O tom ta debata je. Tak, dostáváme se k tématu, co je vlastně práce obchodního ředitele nebo ředitele. A tady se můžou ty vnímání lišit. Ten tým může vnímat, že ten ředitel je jim blízko, stojí jim za krkem, pořád kontroluje ty věci. Jo, to je jako ten dron, který pořád lítá a sleduje, protože chce být tomu blízko. A zároveň nepomáhá to. To jsou věci, které nepomáhají. Zároveň ten ředitel může mít zkušenosti, přehled a tak dále. Takže když k tomu týmu se stoupí a řeší některé věci, tak to může být právě ten, který řeší. Takže není to o tom, co má dělat, ale co vlastně dělá.
Takže nemám rád, když někdo říká, jo, nemám rád mikromanagement, chci mít prostor, chci dělat ten biznis. Jo, a zároveň ne, musím být dole, musím je kontrolovat, jinak by to nedělali. Jo. Tak vždycky ty dva pohledy na věc. Podstatné je, role ředitele je, že je zodpovědný za ten biznis. A pokud tam někde uvidí díru vákuum, jeho práce, aby se stoupil a aby tu díru zaplnil. Takže většinou, pokud někde vznikne díra, ředitel tam není, nebo ten, kdo do toho nevstoupí, tak nedělá dobře svoji práci. Proč ta díra vznikla? Proč tam vzniklo to vákuum? To je přesně, kde by ta debata měla probíhat. Proč je třeba, aby někdo, kdo má na starosti něco jiného, tam se stoupil a zaplňoval prostor, nikdo tam není. Jo, a zároveň je plno ředitelů, kteří nejsou schopni delegovat tu odpovědnost, vždycky zůstane s nima, a nejsou schopni ani věřit tomu týmu a nechat je, aby tu práci dělali, udělali i nějaké chyby, aby se mohli i naučit a fungovat dál. Takže pokud, a jak poznáte, že jste dobrý, že má, jaký je váš přínos, je to velmi jednoduché. Jestli se musíte sami pozvat na meeting, tak je něco špatně. Dobrý ředitel, který má co do toho k tomu týmu přinést, většinou ho ten tým do toho vtáhne. Jo, máme zajímavé jednání, máme tady zákazníka, co si o tom myslíš. A ne proto, abychom ukázali, že děláme dobrou práci nebo se předvedli, ale protože mě opravdu zajímá, co si ten ředitel o tom myslí, protože myslím si, že k tomu může mít nějaký vhled, nějaký názor. V tom případě, pokud jste zvaní na meetingy, váš obchodník vás pozve, ať s ním jdete na externí jednání, protože si myslí, že můžete být přínosem, je to velmi dobrý kredit. Pokud se vám vyhýbají a mají milion důvodů, proč tam nejít, proč vás tam nechtějí pozvat, tak je to možná, protože si myslí, za prvé nemáte co přinést, nebo si nejsou jistí a nechtějí, abyste, a že se nejsou připraveni. Takže jako těch témat je tam relativně hodně, jak se na to dívat. Vždycky, pokud jste obchodní ředitel nebo jste ředitel, tak je dobré vnímat. Je opravdu ten tým je rád, když jim vstupujete do jejich témat, do jejich náplně práce, zvou vás k konzultacím, je to dobré znamení. Pokud ne, je to vaše chyba a váš problém. Ten tým za to nemůže. Že má pocit, že vy jim nemáte co dát. A když vás zvou třeba v případě, že se něco jako pokazí, třeba za váma přijde někdo z vašeho oddělení a řekne, no, máme tu problém, nevíme, jak to vyřešit. Je to dobré nebo je to špatné? Myslím, že to je super. Je to výrazně lepší, než aby byl nějaký problém a nepřišli s tím za mnou, samozřejmě. Pokud přichází za problémem, nevím, jak to vyřešit, super, tak to rádi vyřešíme spolu, ale vždycky se snažím, aby pomohlo to vyřešit, vyřešíme to, ale ta odpovědnost vždycky zůstává tam, kde se ta práce děje. Jo, takže součástí, kdy fajn, řekneme si, fajn, pojďme si sednout, probereme, bude nějaký brainstorming, co vlastně, jaké jsou ty možnosti řešení a tak dále, super, dohodneme se o hledání řešení, dobře, pojďme to udělat. Jo, ne, není to, někdo mi zahlasí, mám problém, je to tvoje a já to neřeším, co s tím děláš, no nic, předal jsem to řediteli, předal jsem mu to, takže on to teďka řeší, to není ta správná varianta, takže není problém. Pokud někdo má problém, tak musí být součástí toho řešení, takže ta odpovědnost vždycky musí zůstat, ta nejde delegovat. Stejně jako ředitel nedeleguje svou odpovědnost, tak je dobré, aby se nastavila ta kultura v té firmě, aby ten, který má nějaký problém, vždycky se nebál přihlásit, zvednout, vtáhnout nejenom ředitel, kohokoliv, kdo si myslí, že mu může s tím řešit, že celá firma má být nastavena, aby fungovala, ale zároveň ta odpovědnost vždycky zůstává na tom, kdo má ten biznis na starosti. Takže naučit, nějak poradit, podpořit, ale neudělat za toho člověka ten job. Ano, klidně ji ukázat, jít si na to jednání, ukázat mu to, ale očekávat, aby ten člověk už ty věci dělal. Rozvíjet tu dovednost, ale zároveň nedělat tu práci jenom za ty lidi, protože potom nedělám já svoji práci a oni nedělají svoji práci a to krátkodobě se může být krizová situace, ale dlouhodobě to je vždycky nastavené špatně, protože ta firma se potom neposouvá, pokud lidi nedělají to, co by dělat měli. Super, díky. Tak, dobrá. Jako ředitel, a to se většinou stane, pokud někdy na té pozice povýšený, uvidíte, že najednou máte obrovské množství věcí, které musíte žonglovat každý den. Výrazně víc, než jste schopni v danou jakékoliv časové alokaci zvládat. A je to jedno, se děláte 8, 12 nebo 16 hodin. Vždycky budou dny, týdny a měsíce, kdy těch věcí bude výrazně víc. A vaše role je, abyste sobě a i týmu vždycky učili, co jsou vlastně ty priority, co je vlastně důležité. A ne, co je urgentní, něco vám někdo říká, ale to fakt, že jste ředitel, tak vy definujete, co je vlastně ta priorita. A máte odpovědnost na to, abyste vybrali správně.
a i to, že ji kdykoliv změníte, pokud se ty priority změní. A nic na tom není špatné, a pokud se priority mění, je třeba opravit a točit. Jo, vy jste ten kormidelník, který nastavuje, kam alokovat kapacitu jakého týmu, abyste vždycky maximalizovali přínos, aby firma šla správným směrem. Jsou tři věci, které jako obchodní ředitel budete mít vždycky na starosti. A tohle jsou ty tři, které vám nikdy nesmí spadnout. První jsou zákazníci, naprostá priorita. Pokud vy se nebudete starat o zákazníky, nikdo za vás to neudělá. Firma má přirozenou tendenci sama sebe absorbovat a řešit svoje vlastní interní věci, pokud tam nebude člověk řeknout si, tohle je priorita, tohle je zákazník, tohle chce trh, tohle potřebujeme udělat. Tady tohle je zpětná vazba, co děláme, co neděláme. Takže vás jako obchodního ředitele, vy musíte být půl z té firmy, uši, oči té firmy směrem ven. Druhá část je, co je vaše práce, tak vy musíte řídit firmu. Řídit firmu jako biznis. Pokud vytvoříte vákuum, že vlastně obchodník se bude starat jenom o zákazníky a nebudete řídit firmu, tak ta firma bude dělat věci, které ten trh a zákazník nechce. Bude vytvářet věci, o kterých si někdo myslí, že jsou důležité. A zároveň váš obchodní tým nebude mít správné nástroje a podporu, co má vlastně prodávat. Takže vaše role jako obchodního ředitele bude vždycky ovlivňovat dění ve firmě tak, aby bylo ku prospěchu té firmy. Někdy chránit firmu samou před sebou, abyste ji vždycky nasměrovali k tomu, co je vlastně ta realita, co je ten trh. A třetí naprosto klíčová část jsou lidi, váš tým. Vždycky tam musíte být pro ně. 100% času, ať cokoliv. Neexistuje, že nemáte čas na svůj tým, na své lidi. Vaši lidi se starají o vaše zákazníky. Že ze všech věcí a priorit, které přijdou a padnou, vždycky jsou tyhle tři věci, které nikdy nemůžete deprioritizovat. Zákazníci, lidi a firmu. A to jsou věci, které vždycky dobré mít na paměti. Vždycky, když to necháme, tak se nám to vždycky vrátí. Jsou to nejkřehčí věci, které máme. A v každém případě ten tým musí vidět, se na vás může kdykoliv spolehnout. Každý jako jednotlivec i jako tým. Zákazníci vám vždycky můžou zavolat, cokoliv je potřeba vám nebo komukoliv jinou vždycky k dispozici. A ve firmě hrajete klíčovou roli a tu roli nemůžete ignorovat ani krátkodobě, protože se vám to vždycky vrátí. Takže tohle jsou vlastně ty tři ze všech těch věcí, které vám budou padat o všeho z okolí managementu, odkudkoliv, tak tohle jsou tři věci, které vždycky bych měl na paměti. Dělám je dobře, fungují mi, máme nastavené, nezapomněl jsem, nezanedbal jsem kterýkoliv z nich. A pokud to budete mít hodně, tyhle tři věci pokryjete, tak vždycky tu firmu budete posouvat dál a ty věci se nakonec rozchodí. Je to také, že těch věcí může být na stole až moc. Myslím si, že to je hodně o tom delegování a občas, jak jste říkal, že to pořadí těch urgentních věcí se může jako v čase měnit, že to, co bylo jako urgentní, může mu předcházet nebo nadcházet něco jiného, furt se to mění a v takové ty pozice máte takových věcí opravdu hodně. Co když to nejde úplně prioritizovat, když je všechno hoří, když je všechno takhle jako urgentní, jak si zvolit, jak postupovat, jakým způsobem byste se, jak bych se já jako obchodní ředitel, bych se musela, jakou logikou bych se měla řídit? Asi záleží, jako je to obecné, co, záleží, co přesně hoří a co bude hořet jenom chvilku a co jenom se tváří, že hoří, protože to zrovna někdo chce. Ale jsou věci, kde nikdy neuděláme kompromis. A nikdy nesmíme udělat kompromis, protože ten problém, který vznikne potom, je výrazně horší a to je vztah se zákazníky. Zákazník je vždycky priorita, ať se děje cokoliv. To neznamená, že má vždycky pravdu, ale vždycky je priorita, abych se mu věnoval, abych s ním řešil cokoliv, se potřeba, aby zákazník byl spokojený a dělal se mnou biznis. Takže když mi nefunguje tohle, nefunguje mi biznis, tak všechno bude ve výrazně větší tenzi a i ty správné věci potom budou. Lidi budou pod tlakem, firma bude pod tlakem, budeme dělat špatné rozhodnutí. Takže zákazník vždycky priorita a tým je vždycky priorita. Ale ty tři věci vždycky je budu mít v nějaké rovině, protože pokud se nebudu věnovat v rámci firmy, co potřebují zákazníci, co potřebují moje lidi, tím pádem nebudu mít správné věci pro zákazníky, nástroje pro svoje lidi, to prostředí nebude dobré. Takže tady ty tři věci jsou vždycky a ten den je dlouhý a ono se dá udělat strašně moc věcí. Zatné, jako co je opravdu důležité, nemusíme těch věcí dělat 50. Ale ať se, pokud cokoliv přestane zákazník, týká zákazníka, tak prostě necháme vše a věnujeme se zákazníkovi. Není nic v rámci firmy interní důležitějšího, než věnovat se zákazníkovi. A to neplatí jenom pro obchodníky, obchodní ředitel. To platí pro finančního ředitele,
to platí pro marketing, pro provoz, okoliv jiného. A se týká těch lidí, to je to tež. Lidé jsou ti, kteří s tím zákazníkem pracují. No, takže ty věci jsou velmi vedle sebe. A je účel, se mi nedal, tady Petr píše, že lidé mají být na prvním místě. Lidem, já je dávám opravdu vedle sebe. A jako, není to jako v rozporu, protože si myslím, že viděl jsem hodně firm, kde lidé byli na prvním místě a byl z toho jako fajn pokec a klub, ale nevěnovali se tomu zákazníkovi, protože zrovna nikomu se nechtělo. Tak to říkám jako ten lidé a co lidé dělají. Takže lidé jsou určitě priorita, starí jsou naše zákazníky a tu rovnováhu, kterou bych se tam vždycky snažím dát, lidé se starají o můj biznes, se starám o své lidi. Jo, to je asi, kdybych to měl dát nějaké souvislosti, ano. Moji lidi jsou pro mě čistá priorita a lidi se star a pro moje lidi je priorita, že se starají o moje zákazníky. Pak to může v velmi dobré rovnováze fungovat. Pokud se lidi nestarají o moje zákazníky, tak lidi nejsou priorita, jsou to ti zákazníci. Protože dříve nebo později, když mi nebudou fungovat zákazníci, tak budu muset propustit ty lidi. Jo, to je proto to pořadí, říkám, jsou to velmi důležité věci vedle sebe, záleží v jaké jste hierarchii. Jak pokud jste ředitel, manažer, tak samozřejmě děláte primárně přes lidi a ti lidi jsou vaše číslo jedna priorita. Mm-hmm. Ale funguje to právě jenom, pokud jejich číslo jedna priorita jsou vaši zákazníci a váš biznis. Pak je to perfektní rovnováha, všechno funguje. Jo, teď je mi to jasný. Děkuju. A myslím si, že s náma i souhlasí Lucie, co se týče obchodníků, že píše, že je třeba držet a podporovat. Souhlasím. Jo. Naprosto, naprosto. Jako biznis, obchod, vztah se zákazníky, to je to, co přináší, to, co dělá, jestli ta firma uspěje nebo ne. Jestli jsme schopni realizovat obchod, přinášet do firmy příjmy, mít zdravé cash flow a budovat tu zákaznickou bázi. Ať jsme v jakémkoliv biznisu, firma bez obchodu, je strašně málo firm, a myslím málo firm, myslím jako ani procento firm, které může dělat, fungovat bez obchodu. Buď mají tak unikátní produkt a tak unikátní marketing, že nepotřebují nikoho, aby to prodával. I v takovém případě to někdo musí tu zakázku prostě vyřešit, i pokud ta poptávka je velká, tak i tak je tam potřeba mít někdo, kdo ty zákazníky se o ně postará. Že obchod je naprosto klíčový. Mm-hmm. Tak, dobrá. Tak to je kdyby to je tematické. Zkusíme teďka překročit. Jsou takové ty základní kompetence, které ředitelů může být hodně, hodně lidí ve firmě, ale jsou věci, které může dělat jenom obchodní ředitel a nikdo je za něho neudělá, proto je dobré, aby je uměl. A to bude i náplň vlastně toho kurzu obchodní ředitel. První věc je go to market. To znamená, jak přineseme náš produkt, to služba na ten trh, jaký vlastně ten trh dostaneme. A to je práce obchodního ředitele. Vydefinovat tu cestu, jak se tam dostaneme. Přímo, nepřímo, přes distributory, jak budeme prodávat, kdo jsou naši partneři, kdo jsou naši obchodníci. Celá tady ta část, jak vytvořit tu cestu toho našeho produktu, výrobku, služby na trh, to základně musí definovat obchodní ředitel, vydefinovat, nastavit, zrealizovat, kontrolovat a konstantně aktualizovat. Digitální go-to-market, velmi podobné, musí to být propojené, tak aby ta firma mohla fungovat v jakémkoliv prostředí. Řízení prodeje, znamená, má na starosti celý prodej, obchod, přes tak se zákazníky. S tím souvisí celá obchodní organizace, jak ji nastavit, vybudovat, jak ji řídit, jak ji kompenzovat, jak řešit problémy, jak řešit osobnostní věci, jak řešit špatný výkon, dobrý výkon, jaké jsou obchodní dovednosti, která ta organizace potřebuje a rozvíjet je. A samozřejmě v dnešní době naprosto klíčová dovednost je, aby uměl transformovat organizaci, která perfektně funguje. Ten biznis se rozvíjí. Dneska musíme dělat design organizace optimalizovat to, co budeme potřebovat zítra, pozítří, příští rok, za 3 roky. Aby jsme ten tým postupně připravovali na to, aby když za 2 roky ten tým byl konkurenceschopný, byl kompetentní, uměl ty věci, které bude potřebovat, ne které potřebuje teď. Tak aby nebylo, že jenom reagujeme na to, co se děje, a proaktivně vytváříme tu realitu a budeme tu konkurenční výhodu. Takže z tohohle pohledu, to jsou ty základní kompetence, to jsou věci, které budeme v rámci kurzu procházet. Každá z nich má minimálně jeden modul. Že tam budeme procházet tyhle věci, jak je vidím, co mi funguje, co mi nefunguje, jaké jsou nejnovější trendy, na které třeba se zaměřit. Tak, na chviličku skočíme do takového osobního, a tady to je většinou polarizující, tak potom nám se většinou rozvíří velmi dobrá debata. Jak vybírám obchodního ředitele?
jsou ty klíčové věci. Když jsem se nad tím zamýšlel, když jsme tenhle kurz připravovali, co vlastně je pro mě důležité, když toho člověka vybírám a jak potom poznám, potom zkušenosti jsem vybral správně nebo ne. Tak a vždycky se mi, kdykoliv jsem jakoukoliv z těchto čtyř oblastí zanedbal, vždycky se mi to vrátilo. Kdykoliv jsem neupřednostnil, protože jsem zrovna potřeboval nebo jsem val kompetence, tak se mi to vždycky vrátilo. Takže jenom velmi rychle projdu, pak se o nich budeme ještě popovídat do detailu. Takže první je charakter, osobní integrita. Naprosto klíčové, pokud tam mám jakoukoliv pochybnost, kdykoliv jsem ji na chviličku zapomněl, nebo jsem to jako jenom vynechal, ale přece vždycky se to vrátí zpátky. Protože zvlášť pokud to je pozice, kdy chci, aby ten člověk měl na starosti lidi a tým a vytvářel tu firmní kulturu. Takže integrita, osobní integrita, osobní hodnoty, morálka, charakter. Prosto klíčové. Druhá, která s tím na to navazuje, která to doplňuje, člověk musí mít základní prostě schopnost absorbovat komplexitu té práce, která tam je. To znamená inteligence. Ať to zní fér nebo nefér, člověk nevždycky si to mohl sloužit, ale aby člověk mohl vést firmu, tým, tak dále, musí být schopný pojmout komplexitu, která s tím souvisí. To znamená, musí rozumět všemu, co každé části té práce pod ním a plus to ještě vidět v celkovém obrázku. A na to je potřeba mít nějakou kapacitu a pracovat s ní. Zdravý přístup, ten změní všechno. Pokud mám chuť, mám přístup, ty věci posouvat, ten přístup a toho jsou velmi blízko sebe. Jenom, že mám správný přístup, jsem konstruktivní, všech jde udělat, hledám řešení a zároveň mám toho posouvat ty věci dál. Posouvat, hledám růst, kam se posouvat, co dál, co ještě jde dělat. A bez ohledu na to, jak dlouho jsem v biznesu, jsem tam rok, dva nebo 20 nebo 40, stále hledat cesty, jak ty věci posouvat dál, kam tu věci. To je přesně moje role, protože pokud já jako ředitel nebudu mít konstantní chuť rozbíjet status quo, posouvat ty věci dál, hledat lepší řešení, nebudu ten konstruktivní přístup, že všechno jde udělat, pojďme hledat cesty a zároveň budu schopný i ty cesty ukázat nebo nabídnout, tak nemůžu očekávat, že tohle se bude dít pode mnou. A pokud se to bude dít pode mnou, já takový nebudu, tak já budu právě ta brzda. K tomu se nedostaneme. Takže za mě tohle jsou čtyři základní charakteristiky asi u každého ředitele. U obchodního zvlášť, protože obchodní většinou je i velké oddělení. Tím pádem tady jsem já i vzor pro ty ostatní lidi. A když naberu správné lidi tebe, ti budou vybírat podobné lidi a tím pádem celá ta kultura v té organizaci bude správně nastavená. Budeme mít lidi, kteří jsou morálně silní, mají nějaké zásady, tím pádem to rozhodne, jak dělám ten biznis. Inteligence, že jsem schopný to pojmout. Přístup a toho. Máme tu další komentáře, ale říkala bych to až nakonec, jo? Ať nepřerušujeme hlavní část dnešního webináře. Tak jenom informace pro všechny. Jo, dobře, dobrá. Tak s tím vlastně souvisí, co ten člověk vlastně dělá. Jo, pokud tohle jsou ty charakteristiky, proč jsou tak důležité? Protože role toho ředitele není umět všechno. Musí to být to vhled rozumně, ale primární role jakéhokoliv manažera je, že vlastně integruje ty kompetence jednotlivých, vytváří ten tým a zároveň multiplikuje jednotlivé dovednosti těch lidí. Tak, jo, tak aby každý měl svoji roli, byl v ní perfektní, ale jako tým byli schopni něco vytvořit, zvykni ten biznes hrát. Takže jako integrátor kompetencí, stylů, osobností dohromady poskládat správný tým a multiplikátor toho potenciálu těch lidí, ten výsledek je potom výrazně větší. A to je konstantním dolaďování toho týmu, nastavováním individuální motivace, tak aby každé to kolečko, každý ten člověk prostě fungoval, to perfektní šlapající stroj, který je schopný vyprodukovat něco, co ani by ti lidi jednotlivě nebyli schopni udělat. Jo, a na to potřebujete mít nejenom znalost toho systému, jak to funguje, ale zároveň mít i ten správný nadhled, abyste pochopili, kde ten problém je, co je ten slabý článek, co je třeba vyměnit, kde to je otázka motivace, kde to je kompetence a kde to je prostě nekompatibilita s tím, kam se chceme posunout. Čím se dostáváme k hlavním chybám nebo nedostatkům, které jsem udělal a někdy i dělám, když vybírám ředitele. Bude to překvapivé, ale ty věci jsou velmi, velmi podobné. Podobné. Znamená, je to přesně protiklad tomu a začnu tím charakterem, jakákoliv charakterová vada, vždycky se to vrátí. Pokud ten člověk prostě nemá morální hodnoty, nemá integritu, nedá se mu věřit, tak asi bude mít kolem sebe velmi podobné lidi a nefunguje to. A to platí, ať nabírám kohokoliv na jakoukoliv pozici.
bez ohledu na to, jak je ten člověk perfektní, kompetentní, může to být největší hvězda v jakémkoliv týmu, pokud já mám jakýkoliv náznak, že ten člověk s tím morálně funguje, tak je to vždycky špatně. Takže jako to je věc, kterou hlídám a to je první, po čem jde. Otázka jenom přijde, jak to vlastně poznám. A je to strašně jednoduché. Pokud, když pracuji s různýma firmama, kdykoliv přijdu do nějaké firmy, stačí, abych tam byl 10 minut, stačí, když se zeptám prostě, kde je největší pako a všechny ruce většinou ukážou stejným směrem. Není to, že by to bylo, to není veřejné, je to veřejné tajemství. Každý ví, kdo něco dělá špatně, nebo kdo je ten, který nikdo nechce pracovat, nebo kdo je ten nejarogantnější člověk v týmu. Není to tajemství, stačí se normálně zeptat a všem to řeknou, zvlášť těm, kterým se to vůbec netýká. Jo, stejně jako když se zeptám, kdo je prostě tady největší kapacita na něco, kdo je ten člověk, který prostě něco umí, kdo je ten, který, za kterým kdo mi pomůže poradí, ty ruce většinou ukazují směrem k jednomu, dvěma, třem lidem. Takže ty charakterové vlastnosti nejsou tajné. Lidi to vidí, všichni to ví. Takže z tohohle pohledu není těžké, pokud člověk chce ty věci vidět, tak je vždycky vidí. Někdy se stává, že jim přehlížíme nebo se na ně nedíváme. To stejné se týká té inteligence a schopnosti pojmout měnící se svět a tu různou dynamiku. Pokud setkám se s tím často, že prostě máme nějaké manažery, kteří jsou dobří, byli výborní, ale ten čas se posunul, nové technologie přišly, ale pokud pořád chtějí dělat ty věci tak, jak kdysi dělali, protože to vždycky fungovalo, tak strašně špatně ten tým se posune dál. Protože je obrovský rozdíl, jestli někdo pracuje s pomocí technologií, nových nástrojů, nových přístupů, nových trendů, anebo ne. To není o tom, co je lepší a co je horší, a to je, jak probíhá debata, co teďka nevím, umělá inteligence, je to dobře nebo špatně. Ta otázka takhle nestojí. Ta otázka je, jestli člověk, grafik, který používá umělou inteligenci, bude lepší, efektivnější, zdatnější, než ten, který nepoužívá. Ne, že by ho nahradil. Teď, jestli člověk, který používá počítač, je lepší, rychlejší, efektivnější, než člověk, který ho nepoužívá. I přesto, že předtím to fungovalo bez počítače. A ta doba se mění. Jaké jsou trendy, co vlastně chtějí zaměstnanci, jak je motivovat. Jo, lidi jsou velmi rigidní, takhle se vždycky pracovalo, tak se bude pracovat. Jasně. Jo, ale neznamená, že tak všichni chtějí pracovat. Že zákazníci chtějí, abyste s nima fungoval tak, jak v tuhle chvíli se doba očekává. Takže jako ta schopnost pojmout měnící se svět, reflektovat na ní a posouvat se dál a v ideálním případě i vytvářet tu realitu, spolu ji vytvářet, je to, co velmi definuje a pokud to tam není, tak vždycky se to vrátí zpátky, protože ten tým, někdy vás to bude štvát, pak vás to bude brzdit a potom odjedete, protože chcete, abyste byl ve své práci úspěšný. S tím souvisí i ten přístup. Pokud přístup toho manažera je, alibista, byl fajn, nechci, nejde, neumím, takhle jsme to vždycky dělali, nebudeme to dělat, tak asi těžko budete očekávat, že jeho tým bude nejlepší tým, který bude přinášet nové nápady a posouvat dál. To zkusí jednou, dvakrát, třikrát, pak tam zůstanou ti, kterým je to jedno a ti dobří budou úplně kde jinde. A poslední je touha. Strašně se často setkáváme perfektní lidi, žení a tak dále, ale v průběhu času postupně spohodlní, vyhoří. A takže by možná ani nemůžou. Tady nechci, nějak to prostě přežijeme, nějak to děláme. A všechny ty věci jsou velmi dobré podchytit. Vždycky je to dobře vidět, v jakém tom stádiu ten člověk je. Na tom není nic špatného. Pokud se člověk stane ředitelem, většinou to není jeho vina. Na to nemůže. Někdo ho do té pozice dosadil. Takže pokud dám špatného obchodního ředitele a on má nějak z těchto věcí, nebo je vyhořený, nebo nemá tu touhu, tak je strašně nefér mu to potom zazlívat a řešit to s ním a jak řešit nápravu. Já jsem ho do té role, ale to moje odpovědnost, musím to vyřešit. Ale je dobré tím pádem vědět upředu, co jsou ty věci, které můžou muset v cestě, aby byl dobrý ředitel, aby rozvíjel ten biznis a ten tým. Takže to jsou za mě takové ty základní charakteristiky a zároveň věci, které je dobré si pohlídat, kde jsem se asi u všech jsem se spálil v různých úrovních, někdy s řediteli, někdy s jinými. Takže jako je to spíš ta moje zkušenost, kterou mám. A jak vidíte, nic z toho tady nesouvisí s obchodem. Není tady jediné, aby řekl, ten člověk musí mít nějakou obchodní dovednost nebo ne. Samozřejmě pokryté v tím musí mít cítění pro zákazníka. Beru jako každý člověk, který chce pracovat v obchodě, v biznesu, ve firmě. Ale to, jestli ten člověk bude nebo nebude dobrý ředitel,
závisí, jestli bude schopný mít dobrý tým, postavit dobrý tým kolem sebe. A dobrý tým chce pracovat s člověkem, který má dobrý charakter, morální hodnoty, umí pomoct ty věci, má správný přístup, chce věci posouvat dál. Potom budete lákat i podobné lidi k sobě a potom ten tým bude silný. Tak, to je asi k tomu základnímu tématu. Já si zkusím možná chvilku na otázky, tam byly, jak se k tomu tématu vrací a potom se dostaneme blíže k tomu kurzu, který nás čeká za pár dnů. Jo, rozhodně tady byly dotazy a já bych začala možná dotazem od Marka. Píše, že nesouhlasí s tím, že je nějak potřebné, aby jeho podřízení jeho brali jakože na tom jednání, pokud se s tím neumí sami jako poradit. To znamená, že jsou dobře proškolení, jsou kompetentní, tak jako toho neberou. A úkolem obchodního ředitele je rozdělení úkolu a kontrola jejich plnění, ne být na každém jednání. Souhlas. Já nerozporuju to. Úkolem obchodního ředitele je, aby fungoval obchod. Whatever it takes, cokoliv je potřeba. Pokud je potřeba, aby ten tým fungoval sám, byl proškolen a tak dále, perfektní. Pokud to zrovna nejde a je potřeba, aby ten obchod dopadl, to je pro firmu důležitý, to odpovědnost vždycky je u toho obchodního ředitele. Jak si nastaví ty věci, to tam je. A my můžeme delegovat všechno, kromě ultimátní odpovědnosti na to, že tohle máme na starosti. Máme na starosti obchod, zákazníky a v konečném důsledku vlastně celé se firma bude fungovat nebo ne. Takže to je náš úkol jako ředitele a ta odpovědnost není dělitelná. Tohle je moje, tohle je jejich práce. Ve chvíli, kdy to je můj tým, všechno je moje práce. Pokud jsem je správně nabral, správně vytrénoval, správně motivoval, správně proškolil, že umí všechno dělat beze mě, perfektní, super. Co dělám dál? Posouvám je dál, rozvím, aby to takhle pořád zůstalo a dělal lepší, měli větší ambice a tak dále. Pokud kterákoliv z té části nefunguje, pořád to moje odpovědnost a moje role bych to udělal. Pokud obchodník neumí dělat ten obchod, než ho to naučím, tak ho budu dělat já. Otázka od Ondřeje. Jak zjistí obchodní ředitel, že zvolí správné nastavení go-to-market? Asi podle toho, že funguje, že jako go-to-market je, jak naplnit ty cíle. Pokud cíle naplňujeme, perfektní, pokud byly dobře nastavené, pokud se na to podíváme z pohledu biznisového, tak podívat se, jaký je maximální potenciál, který můj produkt má proti tomu trhu, který je, a jestli ho v tuhle chvíli naplňu. Jestli rostu tak rychle, jak jsem chtěl, jaký mám potenciál. Pokud něco stojí v cestě tomu, že jsem na maximum svého potenciálu, všichni zákazníci, kteří chtějí, můžou můj produkt dostat, tak k němu mají přístup a nakupují ho. Pokud ne, tak můžu mít dobrou go-to-market, která ještě není dotažena, musím ji stále dolaďovat. A go-to-market se vždycky mění opravdu. A to je obecná odpověď. Pokud do těch konkrétních, jestli obchoduju přímo, jestli nakupuju prodávám přes řetězec nebo přes distributora, to je volba vždycky dané, jaký mám produkt, jaké jsou možnosti, co chce můj zákazník, co je vlastně pro toho zákazníka nejlepší. A jak jsem schopný maximálně budovat svoji konkurenční výhodu. Jestli funguje můj biznis, to znamená, že mám konkurenční výhodu, kterou jsem si vytvořil. Která go-to-market mi vytvoří co největší konkurenční výhodu, to je ta, kterou chci vytvářet a proaktivně budovat. A na go-to-market tam v tom kurzu bude mít relativně hodně hluboké téma, protože budování konkurenční výhody je primárně naše práce. A go-to-market je způsob, jak ji získat dlouhodobě. Takže k tomu se tam potom můžeme potom ještě dostat, ale není ani pro stejnou firmu, stejný produkt v různých zemích může být nejlepší jiná go-to-market. Protože tak funguje ten zákazník a tak mu poskytnu ten nejlepší přístup ke svému produktu nebo službě. Dobře. Tak já doufám, že jsme tady ten dotaz zodpověděli. Kdyby byly nějaké další komentáře, tak nám prosím vás pište. Ještě máme čas odpovědět ještě pár dalších otázek. A teď přejdeme na ty témata, které budou probírána v rámci vašeho kurzu. Dobrá, kurz bude, jsem už říkal, velmi praktický. Nejsem teoretik, nejsem učitel, dělám vlastně business celý život, takže bude to o tom, že snažil jsem se všechno, co vím, nějakým způsobem vykrystalizovat do několika biznisových modulů, které, kdybych nabíral obchodního ředitele, tak to bych chtěl, aby uměl, to bych se ho snažil naučit. Ten kurz má, vlastně mám to rozdělené do dvou bloků.
První je zaměřené na business, obchod, na řízení obchodu, znamená, jak si nastavit správnou strategii, go to market, všechno, co potřebuju, produkt, budování konkurenční výhody, to znamená tak, jaký trh, na jakém příští chci hrát a jak. A ta druhá část bude na to, jakou organizaci potřebuju, abych na tom trhu vyhrál. Jak postavit ten tým, jak ho motivovat, jak ho kompenzovat, jak řešit. A celé to bude začínat i jaký obchodní ředitel chci já a potom, jak se budu rozvíjet. Takže ten kurz má v tuhle chvíli 10 lekcí, které bude rozdělený. Když se podíváme, jak asi funguje, jak vypadají ty materiály, které v rámci toho kurzu budeme používat. Něco jste viděli dneska, to je třeba z té dnešní krátké lekce. A potom ty témata jsou, je to výrazně méně, že tam bude hodně čtení, ty materiály dostanete dopředu, budete je mít, ale bude to nějaké téma, nějaký okruh a budeme si o tom povídat. Už je to, jak segmentujeme zákazníky, jak funguje nabídka, jak funguje konkurence. Takže to materiály budou více vizuální, abychom si o nich povídali, budou ilustrovat to téma jako takové. A většinou to bude diskuze. Ten kurz je velmi otevřený, to znamená, nemám definované, na co budeme, nebudeme řešit. Ten kurz si budeme vytvářet společně, na co vás bude zajímat. A o to se potom bude odvíjet i plno detailních věcí, jako jsou třeba vaše domácí úkoly, jak fungují modely růstu. Dal jsem tam věci, které používám já. Tady se podíváte na ten model, začneme jako vždycky nejdříve vámi, obchodní ředitel, co vlastně je, jaký ředitel já chci být. Pak se podíváme na, jak řídím prodej, nastavení cíle, go to market, vztah se zákazníky, jak budovat multifunkční tým, aby celá firma fungovala a směřovala stejným směrem. A pak se dostaneme na druhou část, a to je, jak budovat ten obchodní tým, jak ho rozvíjím, vedení, řízení. A potom skončíme zase zpátky u mě jako obchodního ředitele, jaké kompetence bych měl mít dneska a které potřebuji do budoucna. V rámci toho bude tam několik domácích úkolů, budou v tuhle chvíli nastavené jako 4, které budou velmi vaše business case. Většinou to děláme tak, že člověk pracuje na věcech, které opravdu pro svoji práci používá. Všechny chodí ke mně, na každý dáváme velmi individuální zpětnou vazbu. A samozřejmě v průběhu toho kurzu máme ještě velmi hodně interakcí, máme otevřený vlastně kanál na Telegramu, takže jako tam probíhá interakce i všech, kteří jsou tam jako skupina. Ale zároveň samozřejmě na jakékoliv biznesové konzultace, cokoliv v průběhu kurzu vás napadne nebo potká v rámci práce, tak si o tom vždycky rád popovídám. To je asi k tomu kurzu. Pardon, omlouvám se. Ne, pokud. Jenom jsem chtěla říct, že já se vzpomínám na ten předchozí stream a jste docela drsně řešili případ jednoho z vašich studentů, řekneme tak, a zahájila jsem tam docela jakože velká diskuze a myslím si, že to je jakože za mě na takových kurzech je nejcennější. Že nejenom získáte pohled, tohle je správný, neexistuje správná odpověď, ale může prostě vás ten člověk a jiné lidi jakože nasměrovat k tomu, jakým způsobem byste měli se zamyslet nad tím problémem trošičku jinak. Určitě, je to tak. Ono, když dáte do jedné místnosti 20 nebo 25 vlastně obchodních ředitelů, manažerů, kteří prostě denně řeší takové věci, tak pravděpodobně, že podobnou situaci, která je pro vás teďka těžká, řešil už někdy někdo, ano. Je velmi velká a zároveň může mít jiný pohled než někdo jiný. Tím pádem je to velmi dobrá debata, jak řešit a řešíme individuální věci od toho, že jak nastavit strategii pro vstup na zahraniční trh a najednou máte 4 lidi, kteří řeší podobnou věc, nebo řešili to půl roku zpátky, tím pádem je to obrovský přínos, protože si ty zkušenosti předávají, a nebo si řekneme, řešíme velmi osobní věc, jako nějaký zaměstnanec udělal nějaký problém, nebo mám perfektně talentovaného člověka, ale zrovna mi chce odcházet, co s tím mám dělat. Takže jako témat je tam různě a samozřejmě ta debata potom v rámci takové skupiny je velmi příjemná, velmi zajímavá. Koukám, že zatím žádné další dotazy nejsou. Koukám, že už nám pár lidí poděkovalo, že se jim dnešní webinář líbil. Tak myslím si, že můžeme přejít na další část. Jak jsme to nakousli předtím, pro ty, kdo dnešní webinář dokoukl až sem, máme pro vás speciální offer. V podstatě je to 15% sleva na kurz, který startuje už za chvílečku, takže pokud jste se zamyslela nad tím, že byste chtěli
se toho kurzu zúčastnit, tak můžete tuhletu slevu využít. Myslím si, že to pro vás, pro všechny bude docela přínosný. A můžeme přejít na zpětnou vazbu z předchozích streamů. Tady máme několik komentářů od absolventů z prvního streamu, bohužel z druhého streamu, zatím jako ještě jsme to tady nepřidali, ale už jako jsou na cestě. A můžete to vidět teď na obrazovce. Tak. Ještě se zeptám, jestli jsou nějaké dotazy k tady z té části. Protože nové dotazy nevidím. Ještě tomu dáme chvíličku. Já si myslím, že to takhle vypadá, že žádné dotazy nejsou a mohli bychom takhle tu dnešní webinář, myslím si, že i ukončit. Takže jenom bych vám chtěla připomenout, že záznam dnešního webináře určitě dostanete mailíkem, stejně jako i ten offer ke kurzu. Takže určitě, kdybyste se na to chtěli podívat zpětně, budete mít tu možnost, kdybyste se chtěli vrátit nějakým těm otázkám, který dneska zazněly, respektive těm odpovědím na ty otázky, tak to budete určitě mít tu možnost. Jinak děkuji všem za pozornost, děkuji vám za dnešní prezentaci, za dnešní hodinu a mějte se krásně. Děkuji, jasně, kterými se těším na kurzu. Mějte se. Mějte se.